já tě zdravím od dalšího FARMVlogu. Dneska nakládáme pšenice a vezeme ji do mlýna, do Havličku a Brodu. Tak si to jdeme naložit, ještě společně s kolegou. A jedeme společně do Brodu. To blázince to tam je. Já doufám, že se vám předešlí FARMVlogy líbily ze siláží. Dá se tam nějaký odvoz, tak to bylo trošku zpestření než normálně jenom manipulátor. Jej, co je? Ježiš, co zase děláš? Co děláš? Jsi normální, co děláš? Ty vole, co děláš? Ty mi řekni, co děláš, jako. Ty mi řekni, co děláš. Co dělá? Ty jsi vocas. Je, ježišmarja, tobě, co je, co zase děláš? Co děláš? Ježiš, ty kokot. No jo, no, tak vole, co s tebou, no. Tak jdeme, vole, jo, to je jedna. Dělej si to, chceš. Dělej si to, jak chceš. Co? No se jo. Ale jestli kvůli tobě schytnu o střechu, dostaneš přes piču. Dostaneš přes piču. Jestli kvůli tobě chytnu o střechu. Je, kde to je? Tady. Ach jo, já kvůli tobě chytnu o střechu, už to úplně vidím. Do mlýna, abyste měli, vezmeme pšenice do mlýna, abyste měli na rohlí, abyste měli rohlíčky. A další pečivo. Tak, jak už jsme jednu točku jeli, ale společně s námi Paula s Pumou. Máme tam jít dohromady 50 tun, teď tam máme tak těch 36, co počítám, možná v míň 3-4. Jeli zase putě. Kvůli tobě chytnu o tu střechu, tak uvidíš. Tak. O, uvidíme, jak to má vyměřený kolega. Jednak siláže u nás jsou úspěšně ukončeny, nakonec to dopadlo velice dobře. Pak jsme byli ještě na výpomoci na farmě Novák. Pak ještě jsme byli u toho soukromníků, to byla sobota, neděle. Takže jsme se najezdili a ještě teď momentálně jezdí fan s kombilajnem ještě u jednoho na jedné farmě, takže jsme nějaký rozlítaný, Paula zapřáhal tamhle bramborový kombajn. Si ještě odpoledne pojedou ještě asi buď krobák, jestli nepřijdou kamiony, anebo sadba. Děkuji za váš zájem, za komentáře, za like, za sdílení. Je vás tam čím dál víc, za což jsem moc rád. Takže se vám to líbí, ty FARMVlogy. Dělám FARMVlogy, co to jde, nemám jako třeba chuť to dělat z každý práce, nebo chuť, aby to bylo nějak zajímavé, aby to nebylo nějaký nudný prostě, jenom že tady něco toho, ale ať to trošku taky vypadá. Nějaký teplo, člověče, se trošku nachladíme. Tak. Já jsme překročili hranici přes 25 000 odběratelů, což jsem jakože nikdy nečekal, že bych mohl mít takové číslo. To hlavně díky FARMVlogům takové číslo a stále to roste, za co jsem opravdu moc rád. Nedávno jsem tak přemýšlel, že bych mohl udělat diáře, jak jsem vždycky nějaký diáře nechal udělat. Měly by být teď v nějaký blízké době v prodeji. K tomu by měly být ještě nějaké tušky.
uvidíme, jestli kalendáře budou, uvidím podle fotek, protože těch fotek zase tolik nemám. A uvidíme, no. Víme, jak na tom bude s fotkama, no. Já se nechci tam dávat fotky, které tam byly třeba v loni. Kriáře by měli provedení malej a velký, takže kdyby chtěli do nějaký tašky, jenom takový menší, tak tam bude, tak bude ta možnost. Ta možnost bude. A pak tam bude klasický, není to prostě nic extra, prostě tam je to moje logo a klasický kriář, jakože. Takže. Vidíme, jak se vám to bude líbit. Bože, že chytím tu střechu, ty vole. Mému, jestli to chytím, tak mu ten voka omlátím o hlavu. Vezmu dneska jako z boku. Na jednu stranu. Tak. Šup. Naložíme to, jdeme se na oběd a pojedeme do Brodu. Tam je tady ta dopravní situace úplně jakože... No jo, to ti jde, víc, no. To by ti šlo. Já to nevidím, vole, takže jako... Už jo. Ty vole. Si kvůli tobě ohnu světla, ty. Vole. Fakt blíze jednou. Já nevím, proč nezal normálně, jak jsme nezali ráno, jak jsme zali ráno. Nepochopíš. Furt se tam, je to muška jedna blba. Furt se tam ptáte, jestli se to vyplatí práce v zemědělství. Pak to v každém fanlogu. Musíš tu práci mít rád, nesmíš koukat na hodiny. A vidě. A přijde ti, že máš dost peněz, takže. Jak tu práci rád nemáš, tak je to špatný. Ty ty práci stráví hrozně času. Tak. Díva, jsi se postavil na hovno. Příště ti nenaložím, jak se postavíš na hovno, tak, se, tak ti nenaložím. Vole. Budeš koukat. Jsi to sám nakládá lopatou. Nikdo nenaloží. Ještě trošku. Jenže se postavíš úplně na kokot. Tak. To ještě na tady potom přijde trošku. Naložíme sebe, naložíme městky, tak. Kdybyste věděli, kde by se dal třeba natočit dobrá řepa, jakože nějaká souprava pěkná, tak mějte do komentáře, protože bych letos chtěl nějakou řepu, nějakou pěknou řepnou kampaň natočit. Jste věděli o ničem, tak mi dejte klidně vidět. Protože... Rád bych si natočil nějakou řepu, tak kukuřici mám klidně dost a nevím, jestli ještě nějakou stihnu, ale řepu bych mohl stihnout. Takže kdybyste o ničem věděli, o nějakým hopnovi nebo nějakou ropu pěknou, tak mi určitě dejte vidět. Rád, když mi dáte nějaký rifu. Grandu, když na ty nástavby, jak vozím kolem těch deseti maximálně, když to napadeš, tak deset a půl, ty pšenice, z
zástavu, i když jsem to neměl plný, jak jsem navezl těch 12,5, no. To je zase, ty nástavy nejsou na to dělaný, že to jsou vážný, tak jsem tam dal jen tak, byla trošku je čepička na prostředku, ale víc jsem to nedbal, abych to nezbytečně neskurvil. Už tak ten právě jsme přitěžovali zbytečně a my nám to chvilku vydrželi. Přenosuje se mi to přesype. A štěstí ne, to mi zastačí. Tak, máme naloženo, ještě to možná trošku tam rozhrneme, upravíme to, ať to nepadá. Tak, zase manipulátor. Šup, tohle jsem za sebou. Díváme se, jak je to, jak jsme na tom. Hej, co ty víš? Se nahoru. A, to by akorát možná trošku dáme. A, tam před tím asi sedne. Asi jo, asi dobrý. Tak. Aby nemuselo padat. Tak, mu srdce. Taky máte na svých mašinách vodu a mýdlo, je to
Podle mě to je dobrý to tam mít. Paráda. A jedem. Ty vole, počkej, já otřu naftu. Otřu naftu. Tak jo, tak vyrážíme. Tak jsme se naobědvali a vyrážíme do Brodu. Tady s kolegou ještě srovnám ten. Srovnám jestli ještě to. Vyšlo. Jdem. Tak, mám na kontě 10 tun, možná nějak 9,5. Kolega tam má 10,5 asi. Už o 50 bude. Sypali jde okolo. Mikach nevím, sice měli žně, ale vedoucí by mě moc nepochválil. Tak. Pomalu jezdky. Trošku jsme to naplnili. Tak pojď chlapče, pojď, já ti nebudu vyjíždět. No, mě stejně pojď do žene. Nebudu to jedy jak ďáblovi. U nich se zdejí. Odkynu na křižovatce stromeček úplně. Je to až moc velká síla. To byla chyba, jsem to udělal. Že se tady přidělá televizi. Když někdy, když někde čekáte, že jo, tak zkrátím chvíli tím, že budu koukat. No, ještě tady musím udělat stoleček, který mám v plánu. Tam ještě se natáže kabely na přeskoč tohle. A až bude na podzim čas trošku. Trošku času na podzim. Nazdár. A mě uhneš ty. Ty vole prdeli. Volíme, dáme plyn, to je automatické podřazování a řazení. A jedem. Ta prceka je lepší než 70. Ale Zetor nejlepší. Jo. Sráč. Je podnik. Čím jde? Jo. Skáče to. Je hezky vysečený, má to hezky vysečený. A mám tam asi víc než předtím, no. Válíme to tam. Odpoledne bychom si měli na brambory, tak uvidíme, no. To vlastně ono už je skoro odpoledne. Ještě se ná, že to chce udělat poslední seče. Tam na těch loukách to moc není, ale aspoň něco, každá fůra dobrá. Vyčíme. Jedem. A stejně asi budeme čekat stejně. Mám mi obědovou pauzu si myslím. Ještě bramborárna. Jako
sluší tady, no to nevadí. Válho, co to dá? Je to ještě nedávno pěkný les. Pak nahoře pustíme. Tady ještě nebylo, tady je velká příkop. Nahoře tě pustíme. Chvíli ke konci sezóna. Z kukuřice už jsou tam datový skoro. Brambory, řepa. Kukuřice na zrno a už. Už to bude hotový. Zase zima a pak zase na novo. No a my se v zimě vlastně zastavíme, takže furt co dělat. Stranu, tady je hupák od kořenu, to je lepší tak. Za chvilku se hnoje ještě, no vlastně ještě hnoje, já zvorat. Ještě něco, ještě nějaká práce, no včera jsme do večera, nebo do večera, no od těch 6-7 hodin upravovali brambory kombajn. Teď jsme v práci furt. A obědová pauza. Probíhá skrze kukuřice. Tady se na prd vyjíždí. Tady jo. Jsme aspoň chytli, dobrý. A jedem. Vyhatáčí to. Musíme to vážit v Sereji, nebo u výkupu. Protože bychom se ve městě, jakož tam je uzavřená jedna ulice, jak bychom se tam blbě motali, tak to zvážíme tady u nich. A vezeme to pak do mlýna. Tady se nikdo nebude, takže budeme se čekat. Tak, máme zváženo. Máme zváženo a můžeme jít do mlýna. Jedeme. Kolik máme to plnou? 19,75. No, jako předtím skoro. Ty prázdno mám kolik? 10,80, jak tak. Tak jedeme. Valíme, valíme. Přesto mě se to bude vaříšek. Všichni divně koukají, ale co to má na hlavě, co to má na hlavě? To je všude.
Bych akorát zacláněl na přechodu. Jinak jak to máte to? Máte jaký provozy v tom městě, že jste přes to město? Je tady v tom brodě tady hrozný provoz, jak to nemá obchvat? Z vody hlavy na to, tak to je hrozný tady. Teď to je třeba klidnější, ale ráno to taky nebylo nic extra jako. Bylo hrozný ráno. Ještě nějakého času, ty vole, jste chodí válet, nebo jako to, no co? Ale právě tady ta ulice je uzavřená, že my jsme stejně motali, jak to. Tak běž. No, já jsem udělal, vole, půlku, vole. Taky děti tady. Strážný. A jdeme tam. Vzorek tady nebo tam? To tady vypadá. Jsme pšenici, korita hezky. To otevřem. To rovnou zvednu asi. Když mi půjde prach do traktoru. Fuj. Tak. Fuj, ty vole. Fuj. Dole je takový dopravník. No, tady to. Posouvá dál a jdou někde do mlýna. Co to hezky sype, viď? Nahoře. Cože? Aha, my to ještě do traktoru. To kdybych otevřel, tomu tady vybleju celý, vole. Nic, otevřem to ještě víc. Oj. Pustíme trošku. Tak. Tak. Asi tak nějak. Oj. Thank you.
to utíká, viď? Kukačky, by to na tebe jelo. A ty spotím, já tady asi cíknu a pomalu by se to zase. Co myslíš, jak se mu tahle ty šrouby? No, jak prdli ty tenosti, vole. Hmm. A ty s tím zaraž... Ne, tím... nebo nevíráš, vole. Co tomu nechce, vole. To je hromadé kříša, vole. Jsem to přejel, vole. Vole. To přejedeš taky, teď já to otevřu už čelo. Tak jo, tak jo, tak to jenom pomalu vyšlo. Tak. I klopeno, můžeme domů, ještě zvážit a jdem domů. Fuj. Já doufám, že se vám další FARMVlog líbil. Jestli se vám FARMVlog líbil, nezapomeňte dát like, komentujte, sdílejte, ptejte se na co vás napadne a u dalšího FARMVlogu čau.